Počet dětských uprchlíků dosáhl 42 milionů. Děti prchají před konflikty v Afghánistáně, Jemenu, na Ukrajině. Čteme tato čísla a už nás ani nešokují. 42 milionů, 42 milionů, děti. Mám otázku, jsou to děti, které neměly dětství, jsou to děti, které nevědí, co je teplo a možná to ani nevědět nebudou. Jaký základ je do nich vložen? Co je v nich zase to? Strach, agrese? K čemu to může vést? Myslí si, že takový je svět? Oni si myslí, že takový je život? Ano, toto je pro ně život. Takže takhle budou žít dál, jen tak, s tím pocitem, ano? Samozřejmě, budou. A co to je? Co z nich vyroste? Záleží na tom, kdo je bude živit. Jestli vůbec. Jednou jste řekl takovou větu, ale i kabalisté to také říkají, že utrpení odměkčuje srdce. Je to tak? Souhlasíte s tím, že existuje taková fráze? Pokud člověk trpí sám, ano. Nevidí utrpení u druhých, ale jenom v sobě. A pak utrpení obměkčuje jeho srdce. A co když trpí děti? Člověk musí být na určité úrovni. Stále zapomínáme, o jaké vnitřní úrovni lidského vývoje mluvíme. Pokud je člověk na úrovni zvířete, nic nechápe. Na úrovni o něco vyšší se může obrátit opak a on začne loupit, zabíjet. Protože on sám trpí. Ano, pokud je ještě na vyšší, pak vše závisí na úrovni vývoje strádajícího. Takže když říkáte, utrpení obměčuje srdce, mluvíte u úrovni, i kdy je již srdce probuzené, ano? Ano, samozřejmě. A co je potom? Vysvětlete, co je potom. Utrpení vede k nápravě. K tomu, že utrpení člověka změní, hledá jeho zdroj a nachází ho. A tak v člověku vzniká instinktivní snaha. Najít a zničit zdroj utrpení a nic víc. A napravené srdce znamená najít zdroj utrpení? Ano, když ho objevíte v sobě. V sobě? Že máte nějaké utrpení? Že trpíte sami od sebe. Oh, to je vysoká laťka. Ne, bude to rychlé. A právě o tom to je, ano? Ano. A srdce se napraví, o tom to také je, ano? Ano.